Dneska vás zvu do Žitavy. Je to krásné malebné město nedaleko od českých hranic. Toto město ustanovil před několika staletími právě Přemysl Otakar II. Město je známé svými krásnými sakrálními památkami, postními plátny a také tím, že zde mnoho staletí žila významná česká menšina. Možná Žitavu znáte spíš jako pravidelný cíl sobotních nákupů v místním obchodním centru, nebo sem jezdíte jen na vánoční trhy. Město ale nabízí také překvapivě mnoho krásných zákoutí pro milovníky historie a architektury. Buď je můžete poznávat sami, nebo využijte služeb průvodců z turistického centra, které najdete z boku Žitavské radnice. A pokud si nejste moc jistí svou němčinou, nezoufejte. In unserer Touristinfo haben wir auch eine tschechische Kollegin, die hier arbeitet. Podle paní Tafent mají v Žitavském infocentru i českou kolegyni, takže se obejdete bez slovníků a jazykových znalostí. My jsme ale po Žitavě putovali přímo s paní Ilonou a jejímu výkladu bylo dobře rozumět. Navíc jsme mohli využít materiály připravené přímo pro české turisty. Ja, wir haben verschiedene kleinere Flyer, die auch in tschechischer Sprache angeboten werden. Mají tu jednak dvojjazyčné brožurky, ale třeba také mobilní aplikaci v češtině. Můžete se tak s důvěrou vypravit na procházku po centru Žitavy. Začíná se u jedné z dominant tohoto města, u radnice. Mimochodem je to už čtvrtá radnice, která na tomto místě stojí. Ta předchozí byla zničena v sedmileté válce. Budova ve stylu severoitalských paláců pozdní gotiky a rané renesance ve vodní tržnímu náměstí, které lemují výstavné domy místních kupců. Na opačné straně náměstí přímo proti radnici si můžete prohlédnout Martovu kašnu z andílky, kteří drží čtyři symbolické zdroje žitavského bohatství – ovoce, měšec, obilí a tkalcovský člunek. Žitava sama by se dala označit za město kašen, najdete jich tu celou řadu, což je v horkém dni mimořádně osvěžující. Mezi nejpůvabnější z nich patří nádherná umělecky kovaná zelená kašna před městským muzeem, mezi umělecky nejvýznamnější pak kašna Herkules na náměstí mohutné středověké solnice. Vraťme se ale k naší procházce po Žitavě. S tržním náměstím sousední kostel svatého Jana, Johanniskirche, stojící na základech kostela rytířského řádu Johanitů. Obdivovat můžete mohutné sloupořadí, dřevěný kazetový strop i půlkruhový výklenek nad oltářem, kterému vévodí mohutná postava Krista. A pokud máte dost sil, doporučujeme vystoupat na 60 metrů vysokou kostelní věž a užít si nádherný panoramatický výhled na město a jeho okolí. Wir haben ein großes Potenzial an historischen Kern von der Altstadt her. Paní Tafen říká, že Žitava má velký potenciál pro svoji historii. Je prý městem trojzemí, městem postních pláten, městem epitafů. Právě postní plátna patří k vrcholům našeho žitavského putování. Větší z nich si můžete prohlédnout v kostele svatého Kříže. V zšeřelé místnosti visí nasvícený zrestaurovaný klenot z roku 1472. Toto plátno se používalo více než 200 let během postní doby k zahálení oltáře v kostele svatého Jana a představuje jeden z nejvýznamnějších kulturních pokladů středověku.
Komentovaná prohlídka Žitavy zabere zhruba hodinu a půl a určitě vám ji doporučujeme. Dozvíte se třeba i to, že žitavský okruh lemovaný stromy kopíruje původní středověké hradby, že jedním z mála jejich pozůstatků je řeznická bašta a že se přímo pod ní skrývají i květinové hodiny s míšeňskou porcelánovou zvonkohrou. A když budete po cestě příjemně unaveni, nabízí žitavské centrum celou řadu příjemných kaváren a restaurací. Žitava je zkrátka skvělým cílem vašeho výletu.